Malá mořská víla, Sebastianův velký den. Byl to velký Sebastianův den. Jako skladatel hudby na dvoře krále Tritóna pracoval velmi pilně na nové skladbě a toho večera měl řídit královský orchestr a zahrát před všemi poprvé svou novou skladbu. Konečně všichni ocení můj úžasný talent, pomyslel si. To odpoledne, když se připravoval na koncert, prošel znovu všechny podrobnosti. Židle muzikantů na pódiu vyrovnal přesně do řady. Nachystal náhradní noty pro případ, že by je některý z muzikantů zapomněl doma. Dokonce si nechal vyprat a vyžehlit motýlka. Muzikanti se začali scházet za kulisí a když ladili nástroje, nesla se vzduchem z měsíce tónu. Chobotňák Benny, jejich hudebník, přišel na poslední chvíli. Sebastiane, vykřikl a běžel za dirigentem. Já dneska nemůžu hrát. Sebastian na něj vytřešil oči. Jak to myslíš? Ty musíš hrát. Tak to nemyslím. Vyhrkl Benny rozčíleně. Já nejsem schopný hrát. Odpoledne jsem si zdřímnul a přeložil jsem si chapadla. No a celá mě brní. Neudržím v nich paličky. Konečně Sebastian pochopil, co to znamená. Co si jen počnu? Zvolal a rozlížel se zoufale po ostatních. Moje skladba vyžaduje 8 bubnů. Benny má 8 chapadel, takže obstará všechny bubny. Kde najdu tolik rukou, aby ho nahradili? V tu chvíli připravovala do zákulisí Ariel se svými sestřičkami, aby mu popřáli štěstí. Ariel! Vykřikl Sebastian. Moc rád tě vidím. A vysvětlil, jaké neštěstí se přihodilo. Mohli byste při koncertě každá hrát na jeden buben? Zeptal se. Samozřejmě, vykřikly morské pany. Sebastian si oddechl. Výborně, máme 7 bubeníků. Potřebujeme ještě jednoho. Všichni muzikanti upřeli oči na něj. Já? Podíval se. Já jsem přece skladatel a dirigent. Dneska konečně všichni uznají, jaký jsem génius. Nemůžu se krčit za ruzabicími. Musím stát vepředu. Ale co byste řekli? Když se opona o chvíli později zvedla nahoru, za bicími stál Sebastian. Jeho slavná chvíle bude muset počkat. Ale on se jen usmíval a krčil rameny. Však víš, co se říká, pošeptal Ariel, která seděla vedle něho. Že představení se musí konat, i kdyby sedělo Bůh ví, co? Ne, odpověděl Sebastian, že pravý génius nedojde ze svého života nikdy uznání.